Tak, ahojte lidi. No, říkal jsem, že to ještě natáčet nebudu, že za 5 lajků, ale ještě mám málo sledovanosti, takže to budu dělat bez těch 5 lajků. Nebudu to dělat nový video, jako předtím bude kratší, ale tak, jdu se zahrát Dropper 2. To skončili 50 a jdem na to. Sakra. No. Ne. Jsem tady úplně na ten roh. Tak, mám to. Jdeme dál. Tak, ještě hop. Ne. Škoda. No. Sakra, ty takos mi vadí. No. A jinak, jak se říká o tom Dropperu, tak to bude asi u všech videí teď. Protože když nebudu mít co natáčet, tak budu natáčet ty další díly toho, co jsem natáčel předtím třeba. Ale škoda. Já padnu a udělám takhle. Ne, škoda. Šuměk. Ne. Ty takos mi fakt tady sekají. Zkusím to ještě takhle. Ne. Jsem otočil. No. Yes, máme to. Jdeme dál. To je nějaká farma. Aha, já jsem dostal to podle, no? Co, jak pak to dělám? Tak. Tak. Já jsem se lekla. Ale počkej, jak... Když to se nedá satnout ani. To se dokáže projít. No. Aha. To je lehký. To jsem čekal, že budu dělat víckrát. No. Ty krásu. Jo, tak... Já jsem chtěl říct, že to bude easy, ale to fakt easy není. To mě dost překvapilo. Jako. Musím být připravený. Mám to. Tady jsou ty tušky, to už natáčel byl 5 minut. Napadlo mi tento natáčel, že už to hrál chvilku jako předtím. Ale já jsem to hrál od začátku s vámi. A jo?
A mám, že tady odtud natáčel Bob 1, 2, 3 druhý díl. Tady. To bylo. Ty si stage, mám, že začal natáčet druhý díl. Já jsem na tohle video celý neviděl, to jeho. Ale tak jsem se mohl podívat. No já si podívám, jak to on měl, jestli trochu více vepředu, jestli ví jak nějak na to, že podle něho nějak to zkusím udělat, jak to udělal on, ale asi dnes se na to koukat nebudu. Budu takhle hrát spravedlivě. To už jak to ale udělal. A to musí být takový tak. Že takhle. Ne. Tohle upgrade. Ne. Taky nejde. To musí jít. Škoda. A kdyby jsem to fakt vzal úplně tím. To mi nezabije. Aha. Ten nanuk nezabije. Tak a jdu sem. Aha, tak já jsem se trochu občurala. Ale tak dobrý. O, to je poker, ne? Karty na poker. Počkej, to jsou nějaký špatné karty. To ani nevím, na jakou hru je. Ha. Proč je tu ta karta? Tak nějakou občurat. Že občurat to asi nejde, takže to projedu. Tak. A jsem tam. Ne, posledního. Yes, mám to. Ty, a to je hodně těžký, ty noty. Hodně. Sakra. Tady člověk nevidí, kudy má přímakovi. To no, jest. Našel jsem cestu, kde jich tolik nebude. Tak já mám 61. level. Ale ještě budu hrát, řeknu tak 15 čtvrthoďky. Tak to bylo easy, ale hodně easy. Tady je tohle. No tak. Hop. Jako zvládl jsem to docela, podle mě. Tak nějak trochu jdem. Hop.
hop, hop. A to je těžší. Zase, jestli se mi to nezapočítalo, když už jsem tam jako padl trochu. Tak chci. Já vždycky také jsem. A myslíš si, že se to bude tudy? Ne. Ale mohlo by to jít, to by bylo dobrý. Já to ještě zkusím. A tím. Jsem to takhle. Hop. Hop, hop, hop. Ne, kousek. Jsem. Šu. No, hop, hop. Ne. Škoda. Ne. Počkej, teď já už jsem tam byl, ne? Aha, tak mi to škrtlo. Zase takový kousek jsem tam. Už by jsem tam byl. Tak 66. stage. Ne, mega mi vystrašil. Kristus Maria Josefe, Panenko, skákavá. Ježiši Kristus Maria Josefe, Panenko, skákavá. Posere se. Aha. A vidíte se uprostřed. Aha, tak jo. Takhle. A půjdu teď směr takhle do středu. Ne. Bohu se to roztačí. To musí ale nějaký, to je to takhle. Aha. Zase jsem teda. Já to nevím teda úplně. Ale to třeba takhle. Aha, tak jsem za úplně. Yes, jsem to. Včeličky, doufám, že mi pořádně opíchají. Včeličky, když nepíchají, jo. Tak to se divím. Ale hodně se divím, že ty včeličky nepíchají. Dost se divím. Ne. Já musím jít u země. Já se nesmím dotknout sebe. Srandu žádný. Mám to. Co je tohle? Jo, aha. Šáp. Ne. Takový smrt. To je plyn? To mi připomíná Čapí hnízdo. Ne, to není Čapí hnízdo, to je Čapíčkovo hnízdo. Čapíčkovo hnízdo. Existuje to, asi nevím. No. Tak. No to je takový nasraný mráčky tady jsou. Hop.
Tak, a to. Nějaký most, to jsem taky takovou hru s mostem, jak se boří most. To jsem taky nikdy mohl natočit. Off. Ne, já to musím projet středem. Hej, neříkám, že tam je konec dropru. 72. levelem. Ne. A tady se to už čurat nedá. Tak, mám to. A jdu na další level z dropru. Hop. Ne, kousek. A podle mě tady už to pokračovalo někam jako. Proč mě musí ty blbý srdce rozbíjet postavičku? Jo, na této stage si užiju. Ne, já jsem se, že to je taky to. Hele, kámoš, teďka to zrovna hraje je na stejný stage jako já. Op. Já jsem měl počkat tady na něj. Tady bude, že já se najdu v chatu. Aha, tak se odpojil. Ale to je nám jedno teda. Aha. Jedeme dál. Ne, takový kousek. Jasně. Tak, ha. No, to schodíš. Však 6 minut bude toto video trvat. Hop. Tak ještě jedu. Hop. Ne. Co jsem se úplně rozpadl. Haha. Yes, mám to. Among Us. Červený nápast. Jedu. Hop. Mám to. Takhle, podle mě tato stage bude tak poslední, že by byla. Tak. Tak podle mě bychom to mohli tady ukončit. A pokud se vám tohle video líbilo, tak samozřejmě nezapomeňte zanechat like pro další díl. A pokud ještě na mém kanále Brontosaurus nemáte odběr, tak ještě dejte. A ještě si zaklikněte zvoneček, proto aby já neuteklo žádné nové video. Takže čau.